Jmenuji se František Tichý a od 16 let pracuji s dětmi. Vždycky mě fascinovalo, když jsem viděl, že kluci, kteří byli ve škole za zlobivé nebo problematické, dokážou třeba už ve druhé třídě připravit hru pro ostatní nebo vydávat časopis. Když jsem se pak stal učitelem a chtěl to ve škole dělat jinak, dostal jsem vyhazov. Hlavně proto, že jsem učil děti říkat a taky psát svůj vlastní názor. Do svého časopisu, který nazvali trošku výbušně Semtex, napsali toto. A jestli pochopíte, že pro vedení školy to nebyl příliš dobrý signál. A tak využila ještě období, že jsem byl ve zkušební době a dostal jsem vyhazov. Tehdy jsem učil Štěpána a Marka. Marek dneska u nás ve škole učí chemii a Štěpán zeměpis a matematiku. To bylo v roce 1992, když za mnou přišel Jakub, abych pro ně, kluky z oddílu, co končili základku, založil školu. No, to je on. Bylo to tady ve Strašnicích a mě se vůbec nechtělo. Ale když se potom Jakubovi podařilo sehnat prostory, kousek od Strašnické, nic jiného mě nezbylo. Školu jsme na půl z legrace nazvali přírodní. A pro lidi kolem nás jsme byli trošku jako pouťová atrakce, které říkali scout s maturitou. Celou školu řídila vlastně žákovská samospráva. Všechny důležité věci se řešily buď to v komunitním kruhu, nebylo nás celkově ve škole víc než 40, anebo v radě zástupců. Učitele ze začátku jenom učili. Všechno ostatní počínaje službami, pořádkem, přes plánování výjezdů, projektů a nakonec i řešení kázeňských problémů. To všechno řešili děti. Často si i učitelé přišli k dětem o radu a podporu. No a když občas nějaký kantor onemocněl, tak nastoupil na jeho místo starší student. Byli jsme prostě jako jedna rodina. Když k nám po roce vlítla inspekce, bylo podle ní všechno špatně. A škola zrala na zavření. O našem bytí a nebytí měla rozhodnout znalosti prvních maturantů. A ty se učili jako o život, aby svoji školu nepotopili. Dnes patří přírodní škola mezi 40 nejinovativnějších škol zemí OECD, celé republiky a teď už ze Slovenska k nám jezdí kantoři, aby se radili a inspirovali. No ale stejně se snažíme, aby nás nebylo moc, v celé škole nás není víc než 100, takže se pořád pohodlně vejdeme do jedné místnosti anebo kolem jednoho ohně a můžeme se vnímat jako společenství. No a taky se samozřejmě učím jako v každé normální škole, ale kromě toho každý týden nás čeká spoustu zajímavých věcí. Tak aspoň pár příkladů z poslední doby. 12leté děti v Terezíně natočili dokumentární film o fungování bývalého getta. Ve škole začala před rokem fungovat studentská komise na ochranu práv jednotlivce, kam se můžou obracet děti i dospělí. A kromě třeba některých rvaček nebo poškozených věcí, řešila i třeba domnělou nespravedlnost ze strany učitelů. S romským sborem Čavorenge, který jsme pozvali k nám do školy, jsme společně zpívali Hajro Male, potom měli program v místním parku a nakonec se zradovali společné večeře, kterou připravili rodiče a naše děti. A když potom naši romští kamarádi nedostali grant na letní soustředění, tak naše děti uspořádali několik benefičních akcí a pomohli jim na tábor vybrat peníze. Pravidelně jezdíme do dětského domova Píšeli už 20 let a nejen tam, že prodíjáme hry nebo sportovní akce, ale pomáháme jim i s učením a dokonce jeden kluk už u nás několik let studuje. Naším novým spolužákem se stal Kenan, který se k nám dostal z válčící Sýrie. Dneska už umí výborně česky a po těch dvou letech dokonce dělá doma překladatele. A na to, že předtím do školy skoro nechodil a vlastně jenom pár krátkou dobu v Jordánsku v odprchlickém táboře, tak chytá všechno neuvěřitelně dobře. Navíc má už obrovské sociální cítění a pomáhá tam, kde je potřeba,
dokáže vnímat, když má někdo problém. Jednou třeba jeden kluk brečel, protože cítil, že mu někdo ukřivdil a on přišel, aby ho utěšil a přinesl mu něco k jídlu. Ale to pořád ještě mnoho a mnoho, co každodenně zažíváme. A i když nová doba přináší nové problémy, tak to hlavní poselství o tom čtvrtstoletí zůstává. Nebojte se děti k tomu pustit. Ale zároveň jim dát odpovědnost. Úspěch nezávisí na popularitě, ale na smysluplnosti toho, co s nimi děláte. Zkuste to. Uvidíte, stojí to za to.